Dnes pro vás mám neobvyklé doteky. Něco, co jste možná nikdy při sexu nedělali a ono to stojí za to, protože to trošku oživuje naše mozkové závity a rozhodně je to cvičení, které vám zase pomůže bojovat na úrodné půdě se stereotypy, se zlozvyky a s nedostatkem kreativity a inovace ve vašich vztazích. Takže přidejte se k nám. Výzva pro páry běží až do 14. února, tedy do Valentína a mě rozhodně zajímá, co to udělá s vašimi partnery a partnerkami ve vašich ložnicích. Ano, máme tady další díl výzvy pro páry a dneska se budeme věnovat v rámci učení se sexuálních dovedností neobvyklým dotekům. Hned po tomhle výcviku, po tomhle minikurzu, který probíhá 6 týdnů od ledna do 14. února právě do toho Valentína, následuje víkendový kurz, kterému říkáme milování dotekem, kde se právě učíte řadu specifických doteků na těle, jak na muži, tak na ženě. Je to párový seminář, je poměrně hodně intimní, ale zároveň má každý účastník dostatek svého prostoru si najít místečko, kde můžete dělat spoustu věcí si sami pro sebe a cítit se trošku izolování od té skupiny. No ale já mám pro vás dneska cvičení, které vás provede doteky, které na tom semináři moc často neděláme. Proto jsou to neobvyklé doteky a my se na ně za chviličku podíváme. Jak jsem říkala, tohle cvičení je hodně důležité pro to, abyste dokázali zbořit stereotypy, a to zejména při předehře. Tohle je něco, co dost často trápí ženy na mých sezeních, že ta předehra bývá jako tak stejná, po letech už vlastně pořád jako stereotypní, že už vědí, kam ten muž a jakým způsobem šáhne. A jejich mozek už to vlastně odmítá, jo? Už odmítá se zabývat tou předehrou jako takovou nudnou parafrází na nějakou jako cestu, jak se dostat snadno a rychle k sexu, jo, pro muže. No a abyste ten mozek vytáhli z téhle nudy a z toho odmítání toho, co už ty ženy vlastně nechtějí, tak je potřeba úplně od základu změnit způsob dotýkání se. No, je to taky cvičení, které pomáhá tam, kde se jeden z partnerů většinou nebo oba dva neumějí dotýkat. A nějak třeba zajímavě, kreativně nebo vnímavě, a o to jde hlavně, protože ono vás vlastně tohle cvičení učí být při doteku pozorní. No a to je to, čím my vlastně přenášíme přes dotek lásku. Takže pozornost je něco, co bychom se rozhodně měli učit a co stojí za to, protože to zvyšuje extrémně kvalitu přijímaných doteků na druhé straně a posíláme tam tím hlavně tu správnou zprávu. Cvičení k tomuto videu a samozřejmě i všechna ostatní cvičení v rámci výzvy pro páry najdete na www.sex.cz, kde se v podstatě stačí zaregistrovat a máte na týden přístup zdarma, a to nejenom k těm cvičením všem ve všech minulých dílech, ale i k celému loňskému archivu, kde najdete spoustu různých rad a tipů a triků, jak si oživit sexuální život, kdyby vám teda ta cvičení z té výzvy pro páry byla málo, jo? No a nebo si rovnou za 99 kaček předplaťte vstup na 2 měsíce. No a my se do toho můžeme pustit a pustit se i do těch úžasný dotek, já myslím, že vás to překvapí, co všechno se dá dotekově ještě na těle vyzkoušet a kolik nových erotokyních zón můžete objevit.